Dobrý den, vítejte u 9. podcastu na téma staržitné panenky. Mám tady Klárku Těsnohlídkovou alias Martenas, což je její umělecký jméno. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Byla bych moc ráda, kdybychom si teď mohli povědět něco o staržitních panenkách, jestli budeš mít chvilku čas a můžeme se tomu věnovat. Určitě. Jo, takže pojďme se na to podívat. Takže my víme teda, že máš starožitní panenky, máš ráda, a jak jsi k něm vlastně vůbec přišla, jestli vlastně to sbíráš sama, nebo jestli jsi sběratelka, nebo jak vůbec takhle nějak, jestli tomu něco, nám něco povíš. Takže já jsem, dá se říct, docela nová sběratelka, když tak řeknu. A mám zatím teda malý množství panenek, nějakých 15 zhruba. A vlastně zaměřila jsem se na ty starožitní panenky, protože mě vždycky vlastně lákalo tajemno a takový ty věci ohledně třeba magie, tajemna a tak. Tak právě mě přitáhly tady ty panenky, protože vlastně oni v sobě takový trošku magično mají tím, i co si zažili všechno, že jo, takže asi z toho důvodu. Ano, ano, každá panenka má nějaký svůj příběh, no, přesně tak, jak říkáš, a je to z toho i vlastně cítit. Jo. Jo, tak pojďme se podívat teda, jaké ty panenky vlastně sbíráš tedy, jestli jsou nějaké druhy panenek, co tě na nich fascinuje. No, já vlastně sbírám především teda německou tvorbu a od německých výrobců hodně. A co mě na nich přitahuje, nebo jaká byla vlastně tak, otázka? Tak, jestli, co ti na nich jako fascinuje, co třeba, jestli se ti líbí to, že jak vypadají, že třeba mají nějaký obličej, nějak se tváří a tak? No právě, mně se hrozně líbí na nich takový ty obličejky, jakoby realistický, když to tak řeknu trošku, no. Že ono to vypadá tak chvilkama tak jakoby živě, jak nějaký malinký holčičky třeba. Tak to se mi na tom líbí. A právě se mi hodně na tom líbí i to, že ty příběhy, co si vlastně zažili a tak dál, že vlastně z toho sála taková jakoby energie právě toho, co vlastně si ten předmět, když to tak řeknu, i zažil. Dobou. Tak. A takže vlastně ty panenky máš teda ve své sbírce, líbí se ti právě i ten jejich příběh, toho, jak hezky vypadají. A jestli taky máš vlastně nějaké jako šatičky třeba k těm panenkám, nebo jakým způsobem třeba k tobě se ty panenky dostávají, jak vypadají, když k tobě přijdou, a co vlastně pro ně musíš udělat, aby byly tak, jak ty si je představuješ? No, některý vlastně se mi dostanou tím stylem, že mají jakoby původní šatičky a původní vlastně všechno, a jiný zase třeba s jakoby svým způsobem trošku jakoby porozbitý, že třeba teďkon posledně zrovna ke mně přišlo, dá se říct, jenom tělíčko s hlavičkou, takový torzo, kde vlastně nemá ta panenka takřka nic, že nemá ani paručku, on nemá vlastně ani řatičky, botičky, nic, takže to si budu vlastně svým způsobem oblíkat a celou si tak nějak dám do toho stavu, jak by měla vypadat. No, já právě tě pozoruji na Facebooku a říkám, jak seš moc šikovná a co všechno vlastně dokážeš i jako vytvořit, taky jako, že se pouštíš i do vlastních panenek aktuálně. No, to jo, to jsem rozjela svoji vlastní tvorbičku, říkala jsem si, že už jsem přemýšlela o tom nějakou dobu teda a že vyzkoušet bych to mohla, no tak jsem zvědavá. Teď dělám na druhý hlavičce, tak jsem zvědavá, jak to dopadne, no. Tak snad na to budeš mít i čas a pejsci taky, který máš vlastně, aby si to všechno tu péči mohla rozdat všem vlastně. No právě, já si taky říkám, že už toho mám tak nějak docela těch zájmů hodně, že mám rozdělený tady to, tamhle to, tak abych všechno stíhala taky. Snad, jo. Tak a pojďme se ještě zaměřit na ty starožitní panenky. Takže jak to vidíš třeba ty, jakože co se týče těch restaurátorských prací třeba na těch panenkách, jestli třeba
ty paruky vlastně těch panenek by měly být podle tebe jakého názoru třeba, nebo jo, jestli udržovat ve stádiu toho, aby ta panenka vypadala jako nová, anebo je tam ten punc té starožitnosti, víš, tak jak to vidíš jako svým pohledem. No, já si myslím právě, že každá ta starožitná panenka by měla zachovat právě to původní, co nejvíc to jde, teda. A to, co vlastně nejde, tak opravit, no. Ale myslím si, že ten nádech toho starožitna by tam prostě měla jakoby zůstat z velké části, no. Takže vlastně i ty vlasy třeba, když budeme brát panenku, pokusech vlastně. Vlasy myslíš, že by měly být teda z jakého materiálu nebo z jakého vlastně byly vůbec ty vlasy? Si můžeš nějak to... No, ty vlásky vlastně bývaly jako buď lidský, že třeba i holčičky, když byly maličký, tak když se jim zkracovaly vlásky, tak vlastně třeba pramínky používaly i z jejich vlásků původních na ty panenky, no a nebo vlastně byly dělaný teda z mohéru, což je kozí vlna. No a vlastně, takže já se snažím, když nemá třeba ta panenka paruku, tak je i tvořím svým způsobem a dávám jim buď teda pravý vlásky, anebo scháním právě ty mohérový, anebo i mohérovou vlnu, ze který se dají ty vlásky taky jakoby vyrobit, že jo. A co, ještě se tam třeba oči, přednedávnem jsem dělal nějaký tvůj příspěvek, jak jsi hledala oči. No. Takže dáváš i plastový oči, nebo radši ty, co jsou jako původní? No, já radši původní, ale když se nedají sehnat, bohužel, tak, no, tak no. Někdy prostě není zbytí a je ty plastový, no. Právě, no. Takže prostě, ale snažit se co nejvíc prostě zachovat. Jo. I tak jako. A dají se vůbec sehnat oči? Je to teďkon těžký, když si teďkon znesla svůj požadavek? Jak to vypadá? Jestli je dostatek těch náhradních dílů jako v Čechách? No, ty náhradní díly, no, mi přijde, že to je občas právě složitý, no. Já naštěstí ještě neměla nikdy tak úplně extrémně jakoby zdevastovanou panenku, že by bylo potřeba úplně jakoby nějaký třeba části, vysloveně část třeba nohy nebo tak sehnat, to naštěstí. To naštěstí ne. Ještě ne. A prstíky? Prstíky bývají v pořádku, jako takhle, když se k tobě dostanou, že ta panenka má všechno, co jí chybí, teda nechybí, ale má všechno, co potřebuje, naopak nic nechybí, nebo občas jsem tam něco... No, většinu jsem těch panenek, co doma mám teda, tak těm zase až tolik nechybilo, krom tý jedny teda to torzo, co mi přišlo, tak tam budu dodělávat toho spousta, aby ta panenka teda vůbec jakoby ožila, že jo? Ale takhle, jakoby co mám, ty ostatní, tak tam nechybilo nic a právě, že krom těch prstíků, co se říkala, tady u jedný mám, jakoby ty prstíky, že budu muset no, dodělat. A to se mi nechce nechávat jakoby úplně, aby to bylo tak jakože bez toho. No. No. A pověz mi ještě teda, z jakých období třeba panenky máš a i třeba z jakých zemí. Jo, jestli, já nevím, jestli z Čech taky nějaký, ale záleží. No, z Česka tady mám jenom jednu, když to tak řeknu. A ty si hodně vážím, to je vlastně od mamky a to mi mamka dala úplně jakoby obouchanou, oprýskanou a to jsem si teda jakoby přemalovala, namalovala a co jsem se takhle dozvěděla od paní a od toho, co jsem zjišťovala, tak to je vlastně panenka z lepenky, lepenkovýho typu a tak ta se mi hodně líbí, ta měla i jinak původní jakoby všechno, šatičky, botičky a tak. No a jinak většinou tady mám teda, no většinou, vlastně všechny, když to tak řeknu, tak jsou německý výroby, no. Německý výroby, takže nějaký značky, jestli můžeš jakoby říct třeba, co ta máš u tebe? No, mám tu třeba Kramer Reinhardt. Ano, to je přesně on.
To má takový ten, že jo, ten, myslím, ten židovský znak tam, že jo? Jo, přesně, Tak, no, tak, no, to tak. mě tenkrát i zaujalo na tom, ta hvězda, kde jsem si říkala, že to je židovská hvězdička taková. No, No, určitě. pak tady mám vlastně typický Marcelky, jim Jo, říkám. a já zase říkám Armantky, ale řekneme ten celý název, tak pojď. Jak se jmenujou? Armand Marcel, že jo? Je to tak, takže taky u tebe mají svůj takový název, no, tak ty už taky člověk pozná, viď? A je tam nějaká třeba po nějaký, co ještě toužíš, nebo ještě tam ještě máš nějak, promiň, nějakou značku, kterou jsem třeba si nám neprozradila. Třeba Bergman, Simon Halby, tu mám. No, takže většinou tady ty typický, jakoby dá se říct. No, ale po kterých toužím nejvíc teda a jsou takový jakoby i hodně hodnotný, tak No. to jsou právě že francouzský, no, třeba Francouzsky, no, ta ty Jumeau, jsou. ty jsou jakoby hodně pěkný i s tím svým typickým výrazem v obličejíku, ale tam je to cenově teda A mají krásný ty taky, oči, no, to je no, úplný umělecký dílo, jo, protože ono to vidíš, právě, jako ty no. Armandky mají takový jako dobře, taky jsou starý samozřejmě, že jo, nebo ty jim říkáš Marcelky, já říkám Armandky, ale jako nemají tak hezky vytočený i ty zorničky, nebo jak bych to řekla, no, tady ty No, francouzsky mají tak oni krásný mají oči. právě ty francouzský, mají fakt takový ty výrazy oživlí, nebo jak já tomu říkám, prostě živý, no, hodně takový No, je to svoje tak. specifický Přesně tak, obličejka. přesně tak. Jsou krásný. A vlastníš nějakou francouzskou nebo zatím? No, právě že nemám, zatím takhle číhám. Ale zatím nemám, protože ty jsou cenově taky občas, A jak už si vypadají bombasticky, tak cena tak. je taky bomba potom. A už si dal nějakou v ruce, jako tu francouzskou panenku? Ne, taky ne. To jako, hele, já mám jednu tu francouzskou, nebo mám vlastně dvě, ale ty tělíčka, ty jsou jako opravdu boží, no. Víš, že jako Armandka má vlastně takovou tu štíhlou postavičku s dlouhýma, nebo parcelky, že nohama, a tyhle mají takový jako opravdu silnější klouby, víš, jako takový vypracovaný. To jako klidně, když někdy přijedeš do Plzně, hele, ráda ti i nějakou jako, ne, že dám, ale No, půjčím, to si no, a jsou člověk krásný. řečí. Jsou krásný, no, ty francouzsky. Takže jako určitě ti přeju, aby si ve své sbírce, protože myslím si, že ta i francouzka se u tebe bude mít velice dobře. A ty tam se pořizuješ nějaký jako křesílka nebo nějaký jako, aby se taky měly, jak říkám, ty panenky dobře, nebo jestli máš na stojánkách, kde vlastně máš? No, já většinou teda mám tady na sedačkách, různě rozmístěný po jako pobytě, ale mám tu třeba i starožitný kočárek z 19. století a přímo určený tenkrát jako odložní nebo výstavní pro panenky byl. A ten tu mám tak jakoby na rekonstrukci, když to tak řeknu, na obroušení trošku různých místeček a přelakování. No a pak vlastně k jedné panence jsem dostala dokonce takovou kulípku hnědou, tady mám, a ještě vlastně koníka houpacího. Tak jako doplňky potřebujou, že jo? I ty panenky. No, jo, a ještě jsem zapomněla na sáně a ty jsou fakt pěkný, protože ty jsou vlastně původem Polsko, Rusko, tady ty typy se vyráběly a ty jsou taky 18. 19. století a moc Škoda, pěkný, škoda, že no. teda jako posluchači to nemůžou vidět, nebo možná, že můžou, když jim tam dáme potom fotografii, ale ty musí být opravdu zajímavý, určitě propracovaný, vej, zdobený, tohle Ty to. jsou, no, vyřezávaný vlastně Tak to musí a být malovaný. krása. No ale možná, že je můžeme vidět někde, že jo? Určitě, jako u mě na profilu, já to mám vlastně v podstatě, když to tak řeknu, všechno veřejně, takže se může kdokoliv, kdykoliv mrknout do Alp Jo, tam. tak jo. No a takhle, já bych tě i ráda pozvala na festival panenek, který je v Plzni, a právě i tam jsou děvčata, který třeba taky sbírají vlastně i starožitní panenky, nebo je tam prodávají, takže určitě to bude jako společenství vlastně lidí, kteří se zabývají stejným koníčkem jako ty. A možná i ta vysněná francouzka tam bude za tu nejlepší cenu. Tak budeme moc rádi, když by si samozřejmě
přijala tu pozvánku taky. Jo. Já určitě ráda, určitě s tím už tak nějak jakoby počítám. I mám dosmluveno hlídání pro pejsky, takže ráda se toho festivalu zúčastním, protože už, jak jsme si o tom předtím i psali, ano. A vlastně vyčítala jsem, koukala jsem na videa, tak je to hodně lákavý a říkala jsem si, že fakt tam nesmím chybět. No to jasný, mezi nás nesmíš chybět, to je jasné. Protože, jako, jak říkám, panenkářsky to jsou jako vlastně tak nějak jako všichni stejní lidi, kteří mají ten svůj koníček, zájem a baví je to a studují o tom a někdo má nastudováno víc, někdo má zase míň a ten zase ten, to, co má zase víc, předá vlastně ten, co mají zase míň, a, nebo naopak zase něco zjistí ten, co má zase míň, a tak nějak je to fajn, když se to dá dohromady, no. Takže... Si to popředovají informace a tak. Přesně tak. Jo, a chtěla jsem se ještě zeptat, jak pejsci vlastně s panenkama? Že tví pejsci nejsou to žádný Yorkshireové, malinký, to znamená, no, no, no. Tak ten jeden, ten je flagmouš na všechno, když to tak řeknu. Takže ten dělá, že to tady neexistuje v podstatě. Jo? A ten druhý, kde má větší část těch panenek, tak zrovna minule přišel ke mně a začal je tu očuchávat. Koukat těma svýma velkýma očima. Takže kamarádi se, kamarádi, seznamuje se. Jo, jo, takže ho to zaujalo, ale hezký, jinak hezký. Taky si toho moc nevšíma. Tak hlavně, že nežárlí, že jo, taky občas pejskové můžou žárlit. No. Tak aby si tu péči rozdávala vlastně přímo uměrně. Jo. Tak jo. Tak Klárko, já ti moc děkuju a jsem ráda, že teda si nám takhle poskytla ten rozhovor a budu se těšit teda na festivalu. Jo? Já jsem taky ráda za možnost a moc děkuju za pozvání. Tak určitě se tam uvidíme všichni. Tak to se budeme těšit. Tak jo, děkuji, takže slyšeli jste Klárku Těsnohlídkovou, tady Jiřina Havlová z Muzea panenek Plzeň.